do Pary Logo. Dneska mi váš jmenuje ze 77 11. Verzi bude i ze Šmouny asi 67. Ale to se máte na co připravo, jestli to všechno vyjde tak jak má, tak byste se měli na to těšit ještě. Jinak užijte video.
metano na łosce, aszce. I tak wszystkie trochę wspierały, to Malima, Dolski Matera, Figoma. Ale bohužel Figo je jeli, že byli zběji, že oni jsme chtěli jít s vámi, tak jsme na to jeli. My s tou než medici dělávali. Takže to na to taky došlo. Takže to jít tam se bojky, jeli, si. Jí klasama a Figoma. 850, Figo je 271 a 830 a taky výklad tomu značení. Máme, ano, máme dva příběhy, oni jsme koupili novej. Teď by tu měl přibýt novej traktor, Masik, takže kusok 8730, takže uvidíme, kdo to podpasuje. Kdo neví, kdo to má dostat, vydělený. Lidi, uvidíme lidi. Jo, by to být na tří směnou, co je to jako techno. A jestli bude možnost, jestli by byla tam možnost, tak mám to něco natočit. Omlouvám se za ty díry, bohužel je to tady taká věcí. Nemůžu za to lidi. Ještě to je to, když jsem jezdí za mokré a velkýma návěsama po počty. Tady takový jak to je, no. Bohužel je to tomu tak, no. Ještě ho nemůže pomoct. No. Šoupneme vedle. Tvoj maškaro, jdem z rukavičky. Tamhle odtaď to vozíme, lidi. Máme toho místa. Až sem. Je to trochu taková menší dálková. Ale můžete se těšit, tamhle na ty ječmeny, tamhle. Budete mít dost nic čeho odvozu. A vám slibuju, tady ještě snad budu na ty ječmeny. Dáme pojistku. Jako první musíte udělat zatízek. Tady máte plnou krase, 77. Ano, blbnou tady u toho hodové válníku brzdy. Víte se ptali. Já si myslím, že v dnešním farmu by to bylo všechno. Tak zatím čau.